Tak začni. Tak mě volal Jirka s tím, že je možnost jít do show Jana Krause a pro mě to byl vždycky takovej trošku i sen jít do nějaký takovýhle show a pan Kraus mě baví a vůbec jsem o tom neváhal, jakoby, že bych sem nešel. Tak za mě, já mám humor rád, myslím si, že ta show je velice kvalitní, seriózní, takže my jsme rozhodně rádi přišli. Pana Krause sledujeme, máme ho rádi. Ani moc ne, jakoby já si myslím, že hlavně na to, co se teď událo v posledních týdnech v Litvínově a určitě zabrousí do nějakých hlubších vod, tak uvidíme, no, necháme se překvapit. Tak já budu doufat, že nezabrousí do hlubších vod, já budu doufat, že už zůstaneme u toho hokeje, přestože vím, že občas je to pikantní a ono si to i o to říká, takže budeme opravdu překvapení, uvidíme, s čím přijde. Určitě bychom nějakou otázečku mohli mít, jestli už někdy stál na bruslích a jestli ne, jestli si to nechce Litvínově vyzkoušet. Já určitě. Já taky.